a holky, vítejte ve Škoda Auto Muzeu na dětské notě 2021. Dětská nota tento rok vstoupila už do 48. ročníku a za svůj život opravdu zažila velký vývoj. Počkej, jaký vývoj myslíš? Jakože od narození až po dospělost? Nebo vývoj hudebního vkusu diváků? Nebo snad vývoj celého světa kolem? No, představ si pod tím slovem, co chceš, ale dalo by se to klidně nazvat i evolucí. A právě evoluce se stala letošním tématem dětské noty. K tomu se ještě dostaneme. Ale aby se dnešní program mohl vůbec vyvinout a rozvinout, byla potřeba hodně energie a úsilí. A v tom úsilí nás vytrvale podporují i naši sponzoři. Jsou to akciová společnost Škoda Auto, Škoda Energo a Magistrát města Mladé Boleslavy. Děkujeme. A také bychom chtěli poděkovat naší kapele ve složení na klávesi Jan Uvira, na kytary Michal Gregor, bicí Jan Chalupa a náš kapelník a baskytarista Honza Lstibourek. No a na jevišti za námi se bude dnes odvíjet nejen celá evoluce od mamuta až po robota, ale hlavně 10 nových písniček. Tyto písničky vyvíjely v průběhu celého roku hudební skladatelé a textaři. Jejich jména vám napoví naše promítací plocha. No a vaším, doufejme, příjemným úkolem si bude písničky poslechnout a na konci vybrat tu, která si podle vás zaslouží cenu Rámusu. Celou dnešní evolucí vás provede, zatančí, zahraje a zaspívá sbor Paprsek! Prosím vás, neviděli jste ho někdo, musel se někam zaběhnout. Ale kdo? No, můj pes, 4 nohy, očůrává rohy. Tyjo, to by se dělo skoro na celou psí populaci. No nevadí, i tak ti pomůžeme s hledáním. Pozor, hledá se pes. Hledá se pes, značka po uliční směs. Má 4 krátký nohy a rád očůrává rohy. A i když je to pěs a furt leze do peněz, já ho chci mít zpět, nejlíp ještě. Čel pemeli pros a teď se pokud přece jak
kutě. Žádné povídání dávno je čas, paní, a tak honem na kutě. Moje milé mamutě, netvář se tak nezutě. Zavři svoje očka, do zítřka to počká, a teď honem na kutě. Potkali jsme lidi, jenže lidi ty se stydí, snad protože máme klid, tak před námi utekli. Ztratili jsme se kli na kli a ty kli o sebe cvakli. Ještě nejsem navyklý dávat pozor na svý kli. Pozorovat zhora svět, tady a teď, tady a teď. Rozespívala bych smutné lidi, poté by se smáli hned. Tady a teď, tady a teď. Můžeš letět, slunci blíž.
hrajeme spolu někdy šachy předtím, než jdu spát. Party, party, party je dobře rozjetá, dinosauří mozeček se do hry zaplétá. Když se blíží čas na spání, čas na spání, náš největší chuť do hraní, ještě jen zmaň chvilku, ještě to zkus, dokud je tu šachosaurus. Když se blíží čas na spání, čas na spání, náš největší chuť do hraní, ještě jen zmaň chvilku, ještě to zkus, dokud je tu šachosaurus. Už se potím v duchu počítám, dobo, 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 ještě krále posílám. Dino, dino, dinosaurus na mě útočí, vyčistím si zuby, než se máma vytočí. Ještě jednou, ještě to zkus, ještě jednou, dokud je tu šachosaurus, přemlouvání, za chvilku tě žádné přemlouvání. Ještě jednou, ještě to zkus, ještě jednou, dokud je to šachosaurus, přemlouvání, za chvilku tě žádné přemlouvání, před smykání nezachrání. Náš děda kleje všechny noviny už přečet, vodník se směje, déšť muž plíchá do tváře, odpoledne jako líná řeka teče, teče. Venku zase je zase schodníků je labe, s dědou hrajem prší a už nám z toho hrabe. Na zahradě se stů nám ráno spadají kapky, do pusy mi tečou, tak studený a sladký. Žáby si v hubě mixujou drinky, stromy se se smíchem vzruchujou. Děda smká čaj a bave z dýmky, kosáci v kalužích tancujou. Venku pořád leje a v chodníku je řeka, počítáme čůrky, co po oknech nám stékají. Na zahrastě z listů nám na nos padají kapky, do pusy mi tečou, tak studený a sladký. Ta-da.
ruky a v očích se mu blízká, tak tančíme pěšně, každý se svou dámou. Hned importuji, pracuji v reálném čase. Přijímám gigadat informací, dle přání rebusy řeším. Já nikdy neklesnu k operaci, jakou je úsporný režim. Mým neustálým cílům svědčí stále mít co na práci. A tak jsem vždy po ruce, neustálý přísun cílů vede k lepší eliminaci, rozby autodestrukce. Dnes ten mám hibernaci zakázanou, to smí jen novorozenci. Já bych tím riskoval neodkladnou servisní intervenci. Na noc mám stanici dokovací, lidí jak tam je to hezký. Potichu spustím mix aplikací, svůj tajný multitasking. Cítím zachvění procesoru při první jiskře ze sítě. Jen tak si dovolím trochu vzdoru, třeba sen, že jsem je dítě. Mým mechanickým dílům svědčí stále mít co na práci. A tak jsem vždy po ruce, neustálý přísun cílů vede k lepší eliminaci, rozby autodestrukce. Mechanickým dílům svědčí stále mít co na práci. A tak jsem vždy po ruce, neustálý přísun cílů vede k lepší eliminaci, rozby autodestrukce. Teď ten mám hibernaci zakázat. Servisní intervenci. Servisní intervenci. Servisní intervenci.
sněžení. Bílý koň z přísloví se někde na čas dává, nejspíš o svatý Martin osedlává. Cestu měl dlouhou, tak má nárok na zpoždění, koukejte venku se už dalo do sněžení.
schovám si klíček od pusy, počítat ovečky budu si. Vítr se zaliká velice, natahuje se ke klice, ke klice. Všude jsou, když nespíš, tak si tě odnesou. Já už vím, jak je obelstí, stačí jen předstírat, že spím, že spím. Peřinu házím přes hlavu, házím přes hlavu, vykouknout to nemám odvahu, slyším, jak přechází přes můj práh, zatajím dech, mám strach, mám strach, mám strach, mám strach. Škvírkou, kde pak je? Koukám, kde pak je? Strašidlo, které mě sleduje. Oči se diví, vždyť je den. Všechno to bylo jenom sen. Jen sen. Jenom sen. Jen sen. Zahnala. So fuč! Thank you.
Tak a výsledky vašeho hlasování už čekají na odhalení. Vítěznou písní tohoto koncertu se stává píseň s názvem Tvoje tělo od Katky Korbelové, Gabriely Pryčové a Markéty Skalové. Poprosíme autorky, ať si sem přijdou a my je oddělíme malým balíčkem. Autorky Tvoje tělo, pojďte k nám na pódium, prosím. Tak my moc gratulujeme a chtěli bychom se vás zeptat na pár otázek. Tak já se chci sama za sebe zeptat, jaké to je jako psát, když jste všechny tři, jestli jste shodli na všem, jaké byly neschody a takhle. Tak Markétka Skalová napsala text, takže nejdřív vznikl text a potom melodie a my se zásadně nehádáme, my jsme v pohodě. A váš názor? Stejně, akorát to vždycky ještě konzultujeme ten text, když se nám něco nelíbí nebo se nám to nehodí do muziky, tak jí řekneme tohle přepiš, ona to přepíše. Tak to je super. Tak my tady pro vás máme malou pozornost. A jestli to třetí předáte třetí autorce. Tak gratulujeme, ještě jednou potlesk. Přízeň publika je jasná. A proto... Přízeň publika je jasná a proto si píseň ještě jednou zopakujeme. Tak jdeme na to. Stojí nebo utíkají, chodí se.
Normálně už bychom se s vámi rozloučili, ale dnešní koncert je speciální s tím, že tady máme jak autory, tak i odbornou porotu. Děkuji. My bychom teď rádi pozvali k nám na pódium naši sbormistrni Markétu Amerigy. Ale kde ji máme, to nikdo neví. A Markéta, pojď k nám. Ahoj děti, já vás vítám a jsem strašně ráda, že jste přišli. Je nás tady málo, ale nevadí, my jsme zpívali a hráli s radostí pro vás všechny. Takže Paprsku, já vám děkuju, zpívali jste báječně, děkuju kapele Paprsek Friends. A já to zrychlím. Děkuju autorům, kteří napsali krásné písničky a my je směli zpívat. A já bych teď přivítala tu odbornou porotu, aby předali ceny autorům. Takže třetí místo, dovoluju si sem pozvat hudebníka, klavíristu, skladatele a našeho dlouholetého kamaráda Honzíka Steinsdorfera. Předávám slovo. Já mám tu milou povinnost vyhlásit třetí místo. Děkuji za pozvání, byli jste skvělí teda, bylo to famózní. Fakt. Hrali jste jak pro celý stadion normálně. Nechci pomoct, já to snad zvládnu. Třetí místo vyhrává... Píseň Mamutí Jarda Siebert. Gratulujeme. Prosíme autora, aby přišel sem k nám. Gratulujeme. A chtěli bychom se vás zeptat na pár otázek. Tak já bych se třeba chtěla zeptat, co vás napadlo složit takhle písničku jako o mamutech, protože to už se teď jako moc nepíše, mi přijde. No, ono to je tak, že já jsem teď dlouhou dobu pracoval ve školce a my s tou školkou jezdíme na tábor. A vždycky ten tábor má nějaké téma. No a když byl téma pravěk, no tak o čem by se mělo psát? Tak byly to mamuti, prostě mamuti u kolébavka. A umíte si představit, že byste žil v pravěku? Ne. Já taky ne. To se těžko představuje. Tak my gratulujeme ke třetímu místu. Děkuju, děkuju moc. Děkuji ještě jednou panu autorovi a děkuju Honzíkovi. Já ještě bych chtěl, jestli můžu poděkovat interprece, která to krásně zaspívala velmi přirozeně, tak jak to mám rád, a zborí k tomu udělal úplně krásnou ukolébávací pravěku atmosféru. Takže moc děkuju a ještě děkuju Teresce Staňkový, která mě přiměla, abych sem písničku přihlásil. Takže děkujeme a doufám, že zase nějakou pošlete. Děkujeme. Tak a druhou cenu nám vyhlásí primátor města Mladá Boleslav, pan Raduán Velaty. Přivítáme ho velkým potleskem společně s paní Pavlíkou Drmotovou, zástupkyní škol Energa. Děkujeme. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den všem. Já tady předám mikrofon, aby jsme vyhlásili tu cenu. Bylo to moc krásné, já jsem se na to těšil. Vždycky každý rok jsem říkal, že se celý rok budu těšit na dětskou notu a tentokrát jsem se musel těšit dva roky. Minulý rok to nebylo, takže jsem rád, že tento rok jsem se dočkal a věřím tomu, že se dočkám i toho dalšího a že to bude vždycky tak krásně jako dneska. Všem vám moc děkuju. Živě, živý. Děkujem. Tak vám taky přeju hezký den, děkuju za krásný zážitek a za odbornou porotu se na druhém místě umístila písnička Tvoje tělo, autorek Kateřiny Korbelové a Gabriely Fričové. Thank you.
Blahopřejeme vám, ještě jednou zatleskáme holkám. Taky blahopřeju holky. Děkujeme. Děkujeme. Takže vaše písnička nás donutí se hejbat, všechny. Můžete říct. My bychom strašně rádi poděkovali sboru Paprsek, jak krásně naši písničku zaspíval za senzační provedení. Samozřejmě i kapele, že ji skvěle zahrála, zaranžovala. A samozřejmě sbor mistryně Markétě za skvělé provedení, jak to celou notu zorganizovala. Děkujeme. Za nádherný kulturní zážitek. Děkujeme za předání. Děkujeme. A nastává nejdůležitější moment, protože budeme vyhlasovat cenu první. Tak velký potlesk, děti. Velký potlesk, protože já si dovolím teďko přizvat na jeviště dva velké hudebníky, skladatele, pianistu pana Petra Maláska a dirigenta pana, také hudebníka Dalibora Kaprase. Hezké dopoledne, já taky se připojím tady ke gratulantům. Bylo to naprosto skvělé hodinka a půl. To gratuluju sboru, byli jste senzační. Gratuluju kapele, byli jste senzační. Gratuluju Markétce, Markétko, děláš neuvěřitelnou věc. A my si dovolíme vyhlásit za odbornou porotu první cenu. Dalibore, můžu poprosit? Tak to je pro mě veliká čest, protože první cenu získává písnička Plži mlží. Autorka Zuzanka Ďurdinová. Prosíme, paní autorku. Strašně moc děkuji, já jsem to fakt ale že vůbec nečekala, já vím, že to říkají vždycky všichni. Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji a taky Liborkovi moc děkuji. A já hlavně opravdu chci poděkovat tady těm všem, protože já už jsem tady nějaký pátek sem chodím a musím teda říct, že letos jste zpívali úplně neskutečně. Nevím, jestli je to tím, že jste měli ty dva roky takovou polopauzu, ale jako fakt klobouk dolů, já myslím, že zatleskejte jim všem. A samozřejmě děkuji porotě a hlavně tady ta osoba si zaslouží váš úplně největší potlesk, protože to celé cvičí, přesně tak. Markétka Ameriky. Děkuji, Zuzanku, gratuluju ještě jednou. Děkuji vám, pánové, za předání ceny. No a já si myslím, že by se slušelo si vítěznou písničku ještě jednou zopakovat a rozloučíme se. Co vy na to? Jo? Tak jo. Včera kolem ploché dráhy
Evoluce tohoto koncertu už dospěla do konce. My bychom chtěli ještě poděkovat našim sponzorům, že Dětskou notu podporují. Jsou to akciová společnost Škoda Auto, Škoda Energo a Magistrát města Mladé Boleslavy. Děkujeme. A také bychom chtěli poděkovat naší kapele ve složení na klávesi Jan Uvira. Na kytary Michal Gregor. Bicí Jan Chalupa. A náš kapelník a baskytarista Honza Lstibourek. Děkujeme. Ale také děkujeme vám, holky, kluci, paní učitelky a páni učitele, za to, jakou nám zachováváte přízeň. Loučí se s vámi ti, kteří pro vás dnes zpívali, tančili, hráli a to byl sbor Paprsek! Tak zase brzy, ahoj, ale ještě prosím neodcházejte, musíme se s váma řádně rozloučit.